Og vi starter altså lige med at se den store chance til Feldweik. Men her kommer så målet. Lokardia med afslutningen. Og holder han sig fint bag van Polen. Og så kan Peredo score et mål af de nemme. Robing looking for that one pass that then might be the incisive pass, the cutting edge pass, and they get it here. Proper finds it, goes to get it again, but doesn't need that because Torero is cute, lovely little turn, but defensively it's poor. From an attacking point of view, from his point of view, excellent play. That's much more Philip Cocu. Well, Gaston Pereiro on a hat-trick already. What was I saying? Hodně jistě vypadá Van Polen. Proti němu Jeroen Zoet. Van Polen trefil přesně k tyči. Zoet sice vystihnul směr, ale ta penalta byla hodně dobře kopnutá. Takže ještě před koncem první půle z vole snižuje. A což je asi dobře, dává zápasu delší náboj. PSV z vole. 40. minuta, 2-1. Tady je Feldweik, který tentokrát nebyl v offside. Feldweik krásně trefil! 43. minuta, zápas je vyrovnaný 2-2. Poté, co Lars Feldweik ukázal, jak talentovaným střelcem je, bez jakékoliv šance pro Jeroena Zoeta. A takový baziliškovský úsměv Rona Jance, ono to jde. Těsně před koncem se z vole zpamatovalo díky penaltě, kterou proměnil Bram van Polen. Tohle offside pochopitelně nebyl ani náhodou. No, i Simat Merán se tam dost mutal. A Feldweik napálil Baron krásně. Hezky si srovnal krok a nedal Zoetovi pražádnou šanci. Ale nebylo to, zavřu oči a zkusím to. Střelce Eredivisie odpoutal se od také 13-gólového Dirka Kuyta a i s přispěním u Asima Boje dostal Luke de Jong míč do sítě a PSV tak znovu v utkání vede. Hezký záběr, přesnější to být nemohlo. Potlesk Lestejnovi.